Zdravím vás, kamarádi, opět na svém místě. Dneska máme sobotu, 5. srpna už. Už je zase sobota, nevím jak vám, ale mi to strašně utíká. Jakoby včera byla sobota a dneska je zas. Máme pod mrakem, tak jak se planeta otepluje, tak budeme mít už asi brzo září. Přišel jsem si zase, nebo přijel jsem si spíš s mojí beruškou zase zadžemovat. Ani nemám nic nachystanýho. Já bych vám pravdu řekl, tak mám radši to džemování a fantazirování v hudbě. Džemovat se dá se známýma skladbama i písničkama, ale já mám strašně rád z hlavy, když se džemuje, no, když je víc, tak je to krásný. Více muzikanty a nějaký ženský hlas do toho, ale tady jsem sám. Ale mě to vyhovuje, asi tady léčím ty svoje mindráčky, jak má každý. Tak si tady odpočinu a přijdu na jiné myšlenky. No a se v Tatrovicích, jak to vidíte z mého programu. Je tady skoro nikdo není. To parkoviště je docela veliký, vidíte. Tam se lidi chodí koupat a jezdí na chaty. A dneska tady skoro nikdo není. Tam to je můj takový zášlech. A to byste nevěřili, že se mi tam občas, to řeknu slušně, někdo nasere, protože minule jsem přijel, vy tam jaký asi Ukrajinci, vy auta a předtím s tím obytným vozem, karavanem. To mě potom štve, protože celou dobu tam nikdo nejezdí na to místo, kam koho by to zajímalo. Celou dobu jsem tu sám, tady. No a pak vám tam někdo vede. Já zatím nemám nic lepšího. Kdyby jsem si mohl brnkat a helekat. Tak vás chci pozdravit v sobotu. Je to kousek od Chodova. Odbočka na Tatrovice, když se jede na Vřesovou. A opravou tam krajnici. Namakají se tam kluci, to je plno betonu, dělají to dobře, jako jo. Tady už v tom vjezdu do Tatrovic to už to spravovali, jako to trvalo dlouho, ale udělali to moc hezky. Ta nová silnice, dřív to byly díry. Tady ještě silnice z Tatrovic, třeba na Jindřichovice, na Šindelovou, na Rotavu a na ty strany severní. Tak tady už taky část, já nevím, kolik to může být, kousek, kilometr nebo to. Tak je opravená, je to hezký, ale potom dál jsou zase díry. Tam někde mi upadl spoiler. Tak snad to někdy taky spraví. Ale potom, když člověk vidí, jak je to pěkně rovný, tak řidiči jezdí jako šílenci. No. Tak jsem si zase přišel zadžemovat, nevím, co tam dám. Jsem rád, že se aspoň někdo podívá na můj kanál. Že to nedělám jenom pro sebe, ale pro radost ostatních. Aby jsme na tom světě nebyli úplně zbytečně. Že jsme se v životě tolik nadřeli a nás důchodce by nejradši nahnali do koncentráku. Je hladověli, šlapali na krky. Víte, co vyvádí naši politici, to je sebranka jeden jak druhý. Já nikomu nevěřím, už ani opozici, ani tady to. Ještě machrou s kokainem a
že nemusí dodržovat ani dopravní předpisy, všechno jim projde. To vidíte, jak se o tom píše. Oni ještě to schválně ukážou, protože oni prostě se předvádějí, že pro ně zákony neexistují, ústava taky ne. Ale někdo jim to musí prostě nařizovat, tak to dělejte, dostanete peníze, když ne, tak uvidíte. Tak oni makají, oni dělají podrazy, jako s tou americkou armádou tady. Bude to hrůza, hrůza děs, když tomu dojde. On se o tom ani nepíše, ani nemluví, co v Německu provádějí, v jiných státech, v Itálii. Pak to nechtějí ty trestní činy ani řešit. To už je stejně jenom pozdě řešit trestní čin, ale aby se to nedělo. To, co se děje, to je skoro po celém světě. Jo. Hlavně západní svět. To je úplně zdegranovaný. My jsme taky rádi měli třeba hudbu z Ameriky, Británie a tohleto. A i francouzskou, italskou, to chybí. To chybí v dnešní výběru. Když si pustíte rádio, tak se nedá poslouchat, protože furt to melou, hodí tam jednu flešku a to vám to jede furt dokola. Takže to ani ty jejich keci se už nedají poslouchat. Docela mi to mrzí, protože já jsem měl rád ty anglické písničky, na tom jsme vyrostli, vyrostli jsme na Beatles, jako na moje generace. Předtím byli taky, no, jmenovat, ale moje jako nejlepší hardrocková skupina Deep Purple, to do dneska jako považuji za nejlepší kapelu všech dob, jako jo. Ale to taky do dneska ještě mám rád americký country a docela mě vadí prostě to, co se děje z Ameriky a to, a to mi tam vráží klín do ty obliby hudby a života a to. Tak uvidíme, čeho se ještě dožijou na starý kolena. Peněz je málo, člověk aby scháněl práci. Starý lidi nikdo nechce. Pojďme mu radši hloupí a jestli je gender nebo teplouš nebo co. Tak nebo píšou Ukrajince, jo. To je prostě taková provokace proti lidem, ponižování českého národa. No. Samozřejmě i slovenského. Je spoustu krásných slovenských písniček. Jo. Hodně se jako málo se dává do médií, nebo vůbec jako bylo dříve. Já nechci vzpomínat, jako tomu se říká minulý režim, ale ta doba byla krásná na hudbu, na tančení, na čaje, pak až přišli to umělý disco. My jsme měli rádi to čaje, protože jsme obdivovali a měli jsme rádi ty muzikanty, tak jsme se na ně těšili. Na basáka, na solistu, na bícího, to jsme říkali, že to je machr, jo. Bylo to hezky, no. Občanku do kapsy, zebem. No, to byla trošku generace přede mnou, ale my jsme už potom jenom opakovali. Nejlepší byly ty 70, 80, 90 leta na ty písničky a na tančení. Ale ono bylo všechno, ono i ta dechovka, lidové písničky. Já mám rád všechno. Hlavně mě spíš utkvělo Old Time Blues, on to každý nemusí. A já to mám rád, no. Takže vás chci pozdravit. Jsem vyjížděl, tam bylo 23 stupňů. Tady máme něco po 20, tak jsem si vzal tílko.
Ale jako je tady příjemně. Já si tady odpočinu. To je to, že když člověk chce hrát, tak by měl hrát skoro každý den. Protože chce na tu kytaru. Mám tu westernovku a má trochu silnější struny a pak vám bolí prsty, jo. Hrajete častěji, tak potom samozřejmě, že ne. Fanáku se hrát nedá. Když má někdo zahrádku, jak si tam může užívat. Já ne. Já jsem si nikdy na to pořádně nevydělal. To už jsem mluvil. Já jsem většinou ženy, které nechtěly přispívat, jak by mohly do domácnosti, ani polovičkou. Bohužel, neměl jsem takový štěstí. Tak se dneska lidi taky mnoho ani neberou, rozvádějí se. Kvůli majetku se i vraždějí. To je stejný furt dokola, to je stará historie. Tak chtěl bych pozdravit žižkovský národ a na Slovensku aspoň kolem toho Janošíka. A ne, já ho mám rád a nejvíce mi líbilo, když to nahrál Květík. To bylo asi nejhezčí. Bělík byl taky vynikající, to byl kus chlapa. Ale Květík jako se mi u toho líbil. Vynikající herci jako Miller, Hladomiller. Hej, Kroner si tam zahrál, že? To jsme měli rádi. To byli herci, když to bylo promíchané, Československo, to bylo strašně krásný, protože a i ve sportu, jo, v hokeji, ve fotbalu. Prostě jsme se doplňovali. Jedni měli trochu horkou krev, jak bych to řekl. Jo. A druhý takhle, a bylo to krásný. A potom i ty pořady, estrády, co jsme se nasmáli kolikrát. Já si pamatuju, ještě ani televizi jsme neměli, tak jsme poslouchali rádio. No, to asi to takový ty začátky. Dneska už zase někde jinde. Všechno by takhle mohlo pokračovat. Jenomže neustále, já to poslouchám celý život. Válka, atomová válka, tam válka v Turecku. Jo, v té době. A v těch arabských zemích. Větnam. A to jsem jako malý kluk koukal vždycky na zprávy, byla to hrůza. Mnoho lidí si to ani neuvědomí, hlavně mladí by si to měli by poslouchat starí rodiče, co to je za hrůzu. Jo? Protože ty, co to vymýšlejí, režírujou, ty nekoukají na životy, na děti. Vzpomeňte si, co dělali Němci se Židama a ostatníma. Samozřejmě, že tam nebyli jenom Němci, byli tam přisluhovači, ty sami, jako jsou dnes, vidíte ve vládě a před našima politikama po 89. To jsou všechno jedna banda, kolaborantská, jako ten Moravec. V začátku byl hrdina, no a pak se zaprodal Němcům. Že z jakého důvodu, jestli mu nebylo vyhrožováno, že mu vyvraždí rodinu. Dneska to máte něco podobného, taky jsou tak zaháčkovaný, dostanou peníze, ale musí, když jim řeknou skoč z mostu, tak udělají, skočí z mostu. Tak se mějte, tak se asi jdu brnkat, dovidím, jestli něco dám na YouTube a děkuju vám za sledování. Byl bych rád, kdybyste něco tam připsali, dali si nějaký odběr. To víte, že nejsem žádný populární, ale v těch začátcích to bylo lepší, no. Měl jsem i přes 1000. Teď to sotva jde k 500, to je to slabý, no. Ale já to dělám, prostě je můj koníček. Jo, a v tom věku si chci zabrnkám.
Za mladí jsem mohl být lepší, ale holcem. Kvůli práci, kvůli profesi, že mi to nebavilo. Nebavilo, ale prostě šel jsem jinou cestou. Tak se mějte, já vás chci pozdravit a jdu něco vytvářet. Mějte se hezky, Vlastenci Žižkovský a na Slovensku Janej Šokovský. Mějte se hezky.